Zlatý jelen. Dávno a dávno, za onoho času, kdy se ještě dělo tolik prapodivných věcí, že nikoho nepřekvapilo, když myš chytila kočku a trpaslík porazil obra, žili byly dvě siroty, děvčátko a chlapec. A jak to bývá, zůstanuli chuděrky děcka bez otce a matky, postrkovali si je v příbuzenstvu od strýce k strýci a od tetky k tetce, protože někde měli hluboko do mísy a kopu ratolestí k tomu, a jinde zas nebylo dost srdce. I dostali se ti dva, děvčátko a chlapec, až k jedné tetce, která byla tak lakomá, že si o tom povídali v sedmé vesnici po potoce dolů a v deváté potokem zhůru. Navrch byla samý med, kdy si děti brala, ale za časek by si byla pro suchou skývu dala vrtat koleno. Povídá jednou strýci. Zítra ta dvě fakáňata pošlu do lesa na chrastí, ty půjdy s nimi, zavedeš je někam, kde to neznají a tam je necháš. Přešla mě chuť krmit darmojedy. Snědí toho jako vrabci, namítal strýc, a dělají, na čem síla stačí. Dřeva nanosili, že ho máš kolem chalupy dobře na dvě zimy, kravku pasou a děvče už se točí při vaření. Přece si nevezmeš na svědomí takový ukrutný skutek, domlouval ženě. Prosil, ale že byl slaboch a neuměl to s ní rázně a pádně, nic nepořídil. Druhý den děti zrovna něco kutily na dvorku, když tetka křikla, aby šli se strýcem na dříví. Vzali se za ruce a vesele se rozběhli k lesu. A stalo se, co nikdo nečekal. Chlapec si na dvoře hrál u ohniště. Trochu popela mu zůstalo po kapsách, trochu za košilkou a jak teď bezstarostně pohubkával, trousil za sebou pomechu i spadaném listí popelavou stezičku. V lese zašli do houštiny a strýc čista jasna zmizel. Děti ho volali a hledali, pak smutně usedli na pařez, přitulili se k sobě a hořce zaplakali. Tu si děvčátko všimlo šedivé špetky na zeleném mechu. Popadlo bratříčka za ruku, pustili se spolu po stezičce z popela a zanedlouho stáli před tetčinou chaloupkou. Dovnitř se však neodvážili. Báli se, že teta jim vyčiní a třeba je řemenem přetáhne, protože si nedali dost pozor a strýci se v lese ztratili. A tak se krčili za plotem, dokud nenastal večer a nezačal padat chlad. Dětem bylo zima. I vylezli na střechu a přitiskli se ke komínu, aby se zahřáli. Slyšeli dole cinkat lžíce o misky, to ve světnici právě večeřili. Nechutná ti, co jsem navařila? Řekla teta strýci hlasem jako med. Strýc mlčel, trápilo ho svědomí. Nechutná-li? Neubude. Vedla tetka svou, aby muže potrápila ještě víc. Můžu si dát dvakrát, kaše je jak mandle, vzala jsem si na ní nejlepší kukuřici a našetřila se máslem ani smetanou. Škoda jen, že sta nebohá děcka v lese neohlídal, naložila bych jim dneska vrchovatě. Zrovna vidím, jak se olizují. Děti zaslechly, co tetka řekla a zavolali do komína. Tetičko, tetičko, tady jsme, my se vám nestratili. A slezli ze střechy a hybaj do světnice. Tetka div nepukla zlostí. Jakmile děti usnuli, začala muži spílat, cože je za chlapa, nedokáželi si poradit s tak snadnou věcí. Na druhý den šla s dětmi do lesa sama a zavedla je hluboko a daleko, kam lidská noha vstoupí zřídka kdy. Když děti poznali, že zůstali v lese opuštěné, nevěděli, co si počít. Choulili se k sobě a třásli se jak lístky na osice. Sotva, že v houštinách zabručel medvěd, nebo od bažiny zachrochtala černá zvěř. Les jako by byl bez konce a kraje. A přece si vždycky znovu dodali odvahy, znovu vykročili a šli dál a dál. Mám žízeň, stěžoval si chlapec. Brzy najdeme studánku a napiješ se, slibovala sestra. Ale po studánce nikde památky. Tu bratr se sestrou narazili na liščí stopu plnou vody. Hoch se k ní sehnul, aby si aspoň slažil rty, děvče ho pak zadrželo. Nepij, bratříčku, nepij. Je to liščí voda. Kdyby ses napil, proměnil by ses mi v lišku. Co bych byla bez tebe? Chlapec měl sestřičku rád. Tak jí poslechl. Za nějaký čas došli k medvědí stopě a také ta byla plná vody. Sestřička bratra varovala.
Nepij, bratříčku, tohle je medvědí voda. Napiješ se a proměníš se mi v medvěda. Co bych byla bez tebe? Chlapec už žízní sotva pletl nohama, ale tentokrát uposlechl a opanoval se. Slunce skoro zapadalo, když došli k jelení stopě. A také ta byla plničká vody. Nepij, bratříčku, prosila sestra. Co nevidět, musíme najít pramínek. Tohle je jelení voda. Kdyby ses napil, proměníš se mi v jelena. Co bych byla bez tebe? Chlapec však žízní nemohl vydržet. Nabral do dlaně vody z jelení stopy a napil se. Ale se zachvěl a strnul v úžasu. I ptáci o něm měli a vítr přestal vát, protože se zdálo, že slunce se znovu vyhouplo nad obzor. Taková záře vycházela ze zlaté srsti jelena, který náhle stál na místo bratra před nešťastným děvčátkem. Divukrásný zlatý jelen měl i divukrásné paroží. Bylo poseté drahokamy, mocně se větvilo a košatilo do bohaté koruny. A co byl největší div? Mezi oběma krásnými parohy se prostírala síť spletená z jemňoučkého hedvábí. Zlatý jelen tesklivě upřel na sestřičku velké temné oči. Bylo v nich tolik prosby a tolik smutku, že děvčátko, ať chtělo nebo ne, muselo mu to odpustit. Pak před ní poklekl a pohledem jí vybídl, aby se posadila do hedvábné sítě. Les se najednou rozestoupil, jako by jim otevíral náruč, a jak jelen běžel, síť se houpala a skonejšené děvčátko v ní usnulo jako v maminčině klíně. I zůstali zlatý jelen a jeho sestřička v lese, který jim nabídl, co měl hojnost všech plodů od jara do zimy, a když padal sníh, dost sladkých i trpkých kořínků pod bílým příkrovem. Ve vrcholku mohutného dubu postavil jelen pro sestru z větví a trav pohodlný úkryt, aby ji divá zvěř ani člověk nenašli, a tak spolu spokojeně žili měsíce a roky. A byli by stejně žili dál, kdyby se nestalo, že jednoho dne vkročil do těch míst císařův syn. Odtrhl se od své družiny a jak pátral ve větvích po lovném ptáku, zahlédl na stromě panu jako krásný sen. Hlava se mu zatočila, srdce se vřelo a už mu nebylo pomoci. Ještě týž večer, když se princ vrátil do císařského zámku, dal vyhlásit, že se štědře odmění tomu, kdo pro něho získá za manželku krásnou panu, která žije v tom lese, na vysokém stromě. Mnozí se v té zprávě divili a leckde se i v skrytu chichotali do dlaní. Koho pak to princátko na stromě v lese spatřilo? Snad ne lesní žínku. A tu nám chce posadit na trůn jako císařovnu? Našla se však jedna babka v nedaleké vesnici, která se živila tím, že mládencům dohazovala nevěsty a panám ženichy. A ta si řekla, kdo chce kam, pomozme mu tam. To bych se na to podívala, abych tuhle císařskou svatbu nedohodila. A že byla trochu dohazovačka i trochu mastičkářka a sama všemi mastmi mazaná, nešla na to z hurta, ale pěkně polehoučku. Nejdřív musím vyzvědět, co je ta krasotina zač a proč si žije v lese na stromě. Vypravila se babka do lesa, trmácela se a trmácela, až našla mohutný dub a v jeho koruně spatřila krásnou dívku. Schovala se na blízku a čekala, co se bude dít. Na mou věru netrvalo dlouho a oči měla navrch hlavy. Ke stromu přiklusal divukrásný jelen se zlatou srstí a v síti mezi parohy přinesl krásce dary lesa. Když dívka pojedla, snesli ji na paroží ze stromu dolů a šli spolu lesem na procházku. Vrátili se, krásná dívka jelena políbila na čelo a vystoupala zpátky do úkrytu na stromě. No, povídá si babka. Moudrá z toho zrovna nejsem, lhala bych, kdybych to říkala. A začala si lámat hlavu, jak celou věc zařídit. O řádných námluvách nemůže být řeč. Koho bych pro pána Jána měla žádat jménem císařského prince o dívčinu ruku? Snad ne toho jelena. A jak bych se s ním Jářku domluvila, když to po jelením nedovedu? Než došla domů, mazená babka si věděla rady. Jestli je to divoženka
A ona tak vypadá v té sukince z listí a v košilce z pavoučí. S takovou se nezapletu. A jestli je z lidského plemene, však já ji dostanu dolů. A když bude dole, jako bych ji měla v hrsti. Druhý den ráno spěchala babka do zámku požádat prince o dva koně, vůz a vosku a naložila, co potřebovala a vyjela do lesa. Vůz skryla v mlází a voskovi nařídila, aby přiběhl, až mu dá znamení. Potom vzala třínožku, kotlík a džbán s vodou a šla pod ten strom, co na něm kráska bydlela. Rozdělala oheň, postavila na něj třínožku, ale ne tak, jak se staví. Postavila ji nohama vzhůru. Dívka to zhora pozorovala. Nedalo jí babiččino divné počínání a zavolala na ní. Babičko, takhle se třínožka na oheň nestaví. A jak pak se staví, holubičko moje? Řekla babka a rozhlížela se, jako by nevěděla, odkud k ní kdo mluví. Tu třínožku musíte postavit obráceně. Aha, obráceně. A babka postavila třínožku na bok. Tak ne, babičko. A jak tedy, holubičko? Musíte ji nožkama zabodnout mezi dříví. Babka postavila třínožku, jak dívka poradila, ale když na ní pokládala kotlík, položila ho dnem vzhůru a ze džbánu nanílila vodu, že stékala do ohně. Takhle ne, babičko, takhle ne, volala dívka. Babka položila kotlík na bok. Je mi ne, babičko, taková stará a nevíte, jak se na třínožku pokládá kotlík? Nevím, holubičko, nevím. Kde bych k tomu taky přišla? Celý život jsem si žila jak v peřince, nic jsem dělat nemusela a teď tohle nadělení. Všechno, co jsem měla, spálil oheň a co oheň nespálil, to vítr rozfoukal. Nezůstalo mi nic. Jdu světem o žebrácké holy. Babka vzdychala a litovala se tak přesvědčivě, že jí dívka uvěřila. Počkejte, babičko, slezu ze stromu a sama vám kotlík na oheň postavím, řekla soucitně. Jak se nohou dotkla země, babka k ní přiskočila, ucpala jí ústa roubíkem, dala voskovi smluvené znamení, ten bezbranou dívku vzal, naložil do vozu, práskl do koní a hyje do císařského zámku. Princ spatřil vytouženou dívku, hlava se mu znovu zatočila a ještě ten večer chtěl honem slavit zasnoubení a domluvit svatbu. Ale krásná dívka plakala, když jí vedli do její krásné komnaty. A plakala, když jí oblékali do krásných nových šatů. Plakala a plakala, že nebyla k utišení. Zatím zlatý jelen marně v lese hledal svou sestřičku. Rozteskněl se, že i les se rozšuměl. Rozteskněl se tak, že v bolu naříkal lidským hlasem. Sestřičko, kde jsi? Proč u mě nejsi? A tu si jelen povšiml, že pod stromem, kde dívku skrýval, je plno cizích šlépějí. Vydal se po nich a zavedl ho k místu, odkud se rozbíhaly stopy kol a po stopách kol doběhl až k bráně císařského zámku. Tam znovu úpěnlivě zanaříkal. Sestřičko, kde jsi? Proč u mě nejsi? Sestra uslyšela ten nářek, poznala bratrův hlas, setřela si slzy z líček a běžela mu vstříc. Když objela zlatého jelena, vypověděla princi, jak se to s nimi zběhlo a poprosila ho, aby se bratříčka ujal. Co by zamilovaný princ neudělal pro krásnou nevěstu? Dal zlatému jelenovi postavit stáj od zhora dolů pozlacenou a poručil, aby ho krmili nejšťavnatější trávou z císařských luk. A zdálo se, že se všechno v dobré obrátilo. Princ a krásná dívka byli šťastní, protože se měli rádi a zlatý jelen se radoval ze štěstí své sestřičky. I císařský zámek jako by tím štěstím celý rozkvetl. To, jak začalo chystání na slavnou svatbu. V tom velkém radování nechyběla ani babka dohazovačka. Nesla si domů hezkou truhlici zlaťáků a spěchala a pospíchala, až se pod tou tíhou na rameni celá prohýbala. A jak překročila práh, schodila ty dary na zem a povídá své dcerce. Řeknu ti, co ty ještě nevíš a ukážu, co jsi jak živa neviděla. Zlaťáky se zatřpitily, babka dcerce vylíčila, jak tu císařskou svatbu přece jen dohodila a to si představte, ta holka vám mávla rukou a do mámy se pustila. Matko, matko,
Jak jste chytrá, tak jste hloupá. Zlaťáky jsou kulaté. Zvykneme si a za nějaký týden nám budou scházet. Proč pak jste princi nedohodila nevěstu, co máte sama na vdávání? To byste s troškou čarování nebyla dokázala. Pak byste mohla rozkotálet truhličku zlaťáků každý den, kdyby mladý císař byl vaším zetěm. Babka padla na lavici, jak jí to vzalo dech. A když ho nabrala, uznale pronesla. Koukám, že jablíčko nepadlo daleko od stromu. I dali ty dvě hlavy dohromady a druhý den z rána babka už zas opřekot chvátala do zámku. Pěkně prince poprosila, a že prosit uměla, vyprosila si pro sebe i dcerku na císařském zámku dobrou službu. Sama se točila v kuchyni a její vydařená ratolístka rovnou kolem císařské nevěsty. Dny se na sebe v tom zámeckém živobytí navlékaly jako korálky, jeden vypadal jako druhý, až přece jenom přišel ten, který měl být jinačí. Toho krásného dne si zlatý jelen vyběhl na procházku do lesa a za chvilenku potom povolal císař syna do císařské rady. A komorná sladunce pravila své paní. Škoda sedět doma, princezničko, pojďme si vyjít za zlatým jelenem. Osvěžíte se a vrátíte se z lesa s plnou náručí květin. Císařská nevěsta netušila nic zlého a ráda svolila. Když došli hluboko v lese ke studánce, komorná zase tak sladce promluvila. Nechtěla byste doušek chladné vody, princezničko moje? Dívka důvěřivě přikývla a na to babčina dcerka čekala. Schýbla se, nabrala vodu, na dně poháru se rozpustila přichystaná špetka spavého prášku, císařská nevěsta se napila a padla k zemi jako podťata. A už se z houští vynořila babka, převlékla svou dcerku do šatů císařské nevěsty a pomazala jí tvář čarodějnou mastí z kořené rozrazilu, aby ji neviděl, kdo na ní hledí, a viděl v ní, koho si vidět přeje. Když bylo hotovo, vyběhly babka s dcerou naspátek do zámku. Falešná nevěsta cestou, kterou jsem přišla, a babka svou tajnou oklikou. Jelenovu sestřičku nechali v lese spící na pospas zdravé zvěři. Zasedl císař s rodinou a dvorem k obědu a nikdo z těch mnoha lidí nepoznal, co se přihodilo, jak se nevěsta změnila. Ba i prince roztouženě usmíval, jako by měl před zraky svou milovanou. Pouze zlatý jelen se nedal oklamat. Jakmile falešná nevěsta vyšla s princem na zámecký dvůr, začal naříkat, že nebyl k utišení. Sestřičko, kde jsi? Proč u mě nejsi? A kopal na všechny strany a div tu zrádnou komornou krásnými parohy neprobodal, když se k němu neopatrně přiblížila. Přestrojená nevěsta se rozplakala, že jelen musí být nemocný anebo očarovaný, jestliže vlastní sestru nepoznává, a takhle ji na životě ohrožuje, a začala naléhat na prince, aby to zuřivé zvíře dal utratit. Jiné pomoci tu není. Princ si však zlatého jelena zamiloval a bylo mu líto stáhnout na něho ruku. Váhal tak dlouho, až jelen ze zámku zmizel a nebyl k nalezení. I povzdechli si nad tím, kdo ho znali, někteří od srdce a někdo neupřímně, a zdálo se, že všechno se uklidnilo a že dny se na sebe zas začnou navlékat jeden jak druhý. Jenže třetího dne z rána zlatý jelen z čista jasna vběhl do nádvoří. Zoufale naříkal, vybíhal z brány ven a znovu se vracel, jako by prosil, aby ho někdo následoval. I vsedl princ na koně a vyjel za ním se svou družinou. Netrvalo dlouho a jezdci našli, co před nimi už našel zlatý jelen. Jeho sestřičku ležící jako bez života v houštinách. Sluhové spletli z proutí nosítka, položili na ně krásnou dívku a smutným průvodem ji nesli k zámku. Ještě před nimi však vyrazili dva rychlí jezdci s princovým příkazem zadržet babku mastičkářku a její věrolomnou dceru. Schánka to byla zbytečná, obě zavčas ze zámku zmizely. Nikdo se nikdy nedozvěděl, kde je jim konec. Zůstala po nich jen truhlička zlaťáků v babčině chalupě a v lidské paměti nepěkná vzpomínka. Ze všech končin říše povolal císař věhlasné lékaře, aby svým uměním probudili krásnou dívku z těžkého spánku. Přišla dlouhá noc, přišel ještě další den a princ ani zlatý jelen se od jejího lůžka nehnuli. A když konečně zvedla bledá
víčka. A princ jí vypověděl, co se událo. Usmála se na zlatého jelena a řekla mu z nejčistšího srdce. Bratříčku můj, co bych byla bez tebe? Pak se usmála na prince, líčka jí polil ruměnec, vyskočila z lůžka a hned na zítří se konala svatba. A věřte, nevěřte, takový svatební průvod, jaký tentokrát kráčel zámeckým nádvořím, svět ještě neviděl. V jeho čele šel divokrásný zlatý jelen, který v hedvábné síti mezi nádherným parožím donesl svou sestřičku až do náručí šťastného prince.